14 hodin 3 minuty dopravní informace. Dálniční policie Svojkovice informuje o tom, že provoz na záporočeském úseku dálnice D5 je plynulý, hodnocen stupněm průjezdnosti číslo 1. Provoz v centru města je hodnocen stupněm průjezdnosti číslo 3 a křižovatka u hlavního nádraží a trasy ulic Americká Cirkla u Prazdroje mají stupeň číslo 4. Ještě jedno upozornění k závažné dopravní nehodě se zraněním chodce došlo dnes asi v 11 hodin a 45 minut v Plzni. Výstavba dálničního spojení Praha-Rozvadov postoupila v listopadu 1995 do další fáze. Byl zprovozněn úsek Praha, hranice okresu Plzeň-Město. Tím se postupně začíná naplňovat katastrofická vize, předvídaná dopravními odborníky. Zprovoznění dálnice, spolupůsobení nálevkovitého efektu, svírá Plzeň ve směru od Prahy a rapidně zhoršuje už tak špatnou dopravní situaci. Jen několik prvních týdnů provozu můžeme popsat strohými čísly statistiky dopravních nehod. Slovo má velitel dopravní policie Plzeň Sever, major Krejnický. Na zprovozněnou část dálnice Praha-Plzeň navazuje přivaděč Ejpovice Plzeň, který patří do působnosti dopravního inspektorátu Plzeň Sever. Tento převaděč končí na hranici města Plzně, kde přechází ze čtyřpruhové vozovky na dvoupruh. Tato šikana je značně dopravně závadová. Od zprovoznění od 26.10. došlo již ke třem dopravním nehodám. Toto je však pouze jedna strana mince. Útok dálničního provozu ve směru od hranice je otázkou nedaleké budoucnosti. Dopravní kleště sevřou Západočeskou metropoli v roce 1997. Plzeň jako nemocné srdce bude přes svůj střed přečerpávat dálkovou a mezinárodní přepravu, zejména na mezinárodní trase E50. Konstatujme nyní, že dálniční obchvat kolem Plzně chybí a pravděpodobně ve své konečné podobě bude chybět minimálně do roku 2000. Dálnice ve výstavbě Plzeň-Rozvadov.
Na mapě města si teď ukažme průběh mezinárodních silnic na území města. Hovoří dopravní inženýr Aleš Richter. Samotná dálnice však problémy města nevyřeší. Samozřejmě, ulehčí se na přetíženém průtahu E50. Zmizí kolony nákladních aut. V Plzni se však stýká 7 silnic první třídy, z toho 3 mezinárodní tahy. E49, E50 a E53. Většina radiál vede přímo středem obytné zástavby v historických trasách bývalých císařských erárních silnic a střetává se v několika málo křižovatkách v centrální oblasti města. Seznamme se teď blíže s některými úseky. Budeme se věnovat převážně centrální oblasti města. E50. Kromě zúžení na konci dálničního přivaděče je tato trasa vedena přes město 4-pruhovou vozovkou. Kolony vozidel v centrální oblasti přehrazují město jako dopravní řeka. Zejména hustý provoz nákladních vozidel se dnem a nocí svými pneumatikami podepisuje na stavebním stavu komunikace. E53. Stejně jako většina ostatních radiál, vede přímo středem obytné zástavby. Je to jedna z nejživějších obchodních ulic ve městě. Hustý sled dopravní signalizace, provoz chodců a vysoké intenzity dopravy. Kapacitní možnosti jsou však v současné době vyčerpány. Zákazy zastavení, zákazy odbočení mají negativní dopad na dopravní obsluhu okolního území. Takto můžeme pokračovat i na dalších trasách. Zastavme se teď u některých současných dopravních omezení. Plzeň má v současné době velmi nepříjemný primát na státní silnici číslo 26 ve směru na hraniční přechod Folmava, mostní provizorium na Domažlické třídě. S
Stejně tak i na spojce mezi mezinárodními trasami E49 a E50 další vojenské mostní provizorium, které nahrazuje havarijní malostranský most. Tolik tedy k současnosti. Položme si teď otázku, co město potřebuje teď hned a co v krátké budoucnosti. Dejme teď slovo inženýru Alešovi Richtrovi. Nový územní plán města Plzně, jeho dopravní část, řeší především tyto problémy. Klíčovým návrhem je převedení státních silnic 1/20 a 1/27 do nové polohy. Klíčovým návrhem je odklonění průtahu silnic 1/20 a 1/27 do nových tras. Ty vedou v koridorech chráněných po dlouhé roky, které mají tu vlastnost, že až na několik krátkých úseků nejsou v kontaktu s obytnou zástavbou. Souběh s jinými stavbami, především železnicemi, a způsob návrhu trasy zajistí, že se nestanou novým dělícím pruhem v území města. Poměrně nevelká vzdálenost od centrální oblasti umožní využít tyto komunikace i pro vnitroměstskou dopravu a tím zvýšit jejich využití. Občas se objevují názory, že vybudování městského okruhu, jenže v územním plánu též navržen, přestanou po radiálách jezdit auta. To je však hluboký omyl. Okruh má v navrženém komunikačním systému svoje místo pro rychlé spojení obvodových čtvrtí. V žádném případě však nemůže radiální komunikace nahradit. Co však je třeba učinit v krátkém časovém horizontu? Nadměrné dopravní zatížení, kromě ekologických vlivů na město samotné, snížení průměrné rychlosti městské hromadné dopravy má zejména vliv na stavební stav vozovek. Plzeň potřebuje ročně minimálně 100 milionů na rekonstrukce povrchů vozovek a dopravní opatření, a to kromě investic. V oblasti investic pak dokončení staveb mostů, zejména mostu na Domažlické třídě. Z rozboru dopravní situace a vývoje dopravní nehodovosti je nutno v co nejkratší době realizovat dokončení čtyřpruhové komunikace ve směru od Prahy. Plzeň mezi dálnicemi. Katastrofická vize se stává skutečností. Vedení města i jeho organizace očekávají pomocnou ruku ministerstva dopravy. Vždyť ve všech případech, se kterými jsme se seznámili, se jedná o státní silniční síť. I v tomto případě však platí, kdo rychle dává, dává dvakrát. V případě Plzně je už teď 5 minut po 12.